Dobrý večer, milí tifáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute. Také rádi zpíváte choroše? Nebo lakujete takové hezké samorosty? Tak to jste potom kutil, neboli chobybastler. A dnešní pořad je určen právě vám. Kteří si chcete třeba slepit Eiffelovku ze sirek? Ušít kalhoty s kapsami na kolenou, nebo udělat květináč z pneumatiky? A napřed si ale prosvíštíme nějaká slovíčka. Der chobybastler. Kutil. Der chobybastler. Kutil. Der Gips. Sádra. Der Gips. Sádra. Die Zugbrücke. Padací most. Die Zugbrücke. Padací most. Der Untermensch. Po člověk. Der Untermensch. Po člověk. Der Übermensch. Na člověk. Der Übermensch. Na člověk. Der alte unbrauchbare Hund. Starý nepotřebný pes. Der alte unbrauchbare Hund. Starý nepotřebný pes. Die neue praktische Katze, miau. Nová praktická kočka, miau. Die neue praktische Katze, miau. Nová praktická kočka, miau. Die neunschwänzige Katze, miau. Devíti ocasá kočka, miau. Die neunschwänzige Katze, miau. Devíti ocasá kočka, miau. A nyní si řekneme celé věty und wir werden ganz von Boden anfangen. A začneme hned pěkně od podlahy. Sousedovic Toníček nemá žádný koníček, ruce jdou mu dozadu, on je zkrátka pozadu. Každý. Dobrý den, vítám vás u našeho pravidelného pořadu plného nápadů, rad a inspirací, rád se na víkend. Naším prvním hostem je dnes pan Egon z bavorského Schweidorfu, aby nám ukázal, čím se zabývají naši sousední kutilové. Herr Egon, was schönes haben Sie sich gebastelt? Co pěkného pan Egon ukutil? Ich hab mich einen kleinen Mensch selbst gebastelt. Já jsem si vyrobil takového malého člověka, takový malý lidský bonsai. A k čemu je takový malý člověk dobrý? No já si vždycky vyjdu na zahrádku a takhle si stoupnu nad toho malého člověka. A on je pode mnou vlastně takový malý untermensch. Pod člověk, ale jaké to má výhody? No já jsem potom nad ním takový velký übermensch. Nad člověk, to je zajímavé. Pojďme se ale podívat, co nás čeká dál. O vás je známo, že jste pěstitel ovoce. U nás máme zahradu Čech. Máte něco podobného také u vás? U nás máme tý Deutsche Garden, německá zahrada. A pěstujete také jablko roku? Nein, my pěstujeme das Reichsapfel, šišské jablko. To je jistě velmi národní. Pojďme ale dál. Vy jste také sběratel a přinesl jste nám ukázat část své velké sbírky. Ano, já sbírám prakticky všechno. Toto jsou supy, vlasy, prýle, boty. Toto je takový můj nejmilejší exemplář, taková miniatura. Toto je, to sem vlastně nepatří. A toto je sup času. A co takový sup času dělá? Takový sup času chlodá a chlodá. To je jistě velmi tradiční. Náš rádce se bohužel blíží ke svému konci. Chlodá. Ale pojďme se podívat, co pěkného pan Egon zhotovil jako modelář. Potřebujeme několik čefiček, která přilepíme na podložku, necháme lepidlo zaschnout, natáhneme šetízek a je to. Ani to nebolelo a praktická pomůcka je na světě. To je takový náš germánský patent, jak mechanicky spouštět padací most. A tohle je takový německý vtip. Pozor, vyletí ptáček. Kuku, kuku, kuku. Kuku, kuku. No, vidíte, vážení přátelé, co dokážou ony pověstné zlaté německé ručičky. Furt se hrabu v záhoně, sousedovic Toníček nemá žádný koníček, on se nemá k ničemu, je to budiš k ničemu. No a v příští lekci se dozvíte, jak udělat ze starého a nepotřebného psa novou a praktickou kočku. Mňau! A pro fančmekry může být devíti ocasa. Jau! Těšíme se na shledanou. Při příští lekci německého jazyka. Alles Gute!